Svět se probouzí. A s ním i já. A se mnou se probouzí svět. Baldý ale už vstal dávno, stejně jako den předtím. A já teď jdu vybrat plody jeho práce. Baldýho práce není jednoduchá. Já totiž nejsem jednoduchý zákazník. A on mi musí dopřát vše, co si umanu. On mi patří, beze mě není ničím. Za to mi dodává vše, co vás jen napadne. Ale občas si dovoluje a za mé služby něco chce, ale většinou to uhnat dokážu. Ale vždy to stojí za to. Fakt, ty jsi asi úplně vypatlaný, ne? Jako co si kurva myslíš? Jako že tady budeš světej pořád? Budeš to vše dávat jako na obdiv, nebo co? Co? Co mu řekli? To je jasný, že jo? Přestaň si kurva brát ty dávky a přestaň to všem ukazovat asi, jak asi dopadnem, co? Mám tě snad snížit? Mám tě úplně sebrat? Já. Tak teď už mě rozumíš? Co? A teď poslouchejte mě! Vede mě si nic a mých peněz! Nejsi nic, chápeš? Takže budeš mě teďka poslouchat, já jsem tvoje alfa omega! A nebudeš mě mlátit! Když jsem tvoje alfa omega, rozumíš? Že prostě neexistuje! Není! Není! Kámo, musí se dostat ty sračky zažil. Oh. Nemělo být venku, to by ani náhodou nemělo být venku.
Co je zpátky? Kurva. Co je zpátky? Kámo, musí se dostat ty sračky za živou. I still love you so.